třetí květnový pátek roku 2007 se do Strakonic sjelo několik desítek účastníků sportovních her měst, aby v šesti odvětvích reprezentovali České Budějovice, Tábor, Písek, Jindřichův Hradec, Prachatice, Český Krumlov a Strakonice. Samotné sportovce i jejich doprovodné týmy přivítalo město ležící na soutoku Otavy s Volínkou. Strakonicím, které si právě v roce 2007 připomínají 640. výročí od získání městských práv, dominuje mohutný hrad, který je národní kulturní památkou. Toto středověké sídlo, jež prošlo nákladnou obnovou, po staletí budovali představitelé šlechtického rodu Bavorů a řádu maltéských rytířů. Hrad přitom dodnes zůstává jedinečnou ukázkou spojení světské a církevní moci. Strakonický hrad ovšem není jedinou památkou, která zde stojí za zhlédnutí. K cenným svědkům minulosti například patří rovněž budova masných krámů, morový sloup na Palackého náměstí či kostel svaté Markéty. Současné Strakonice pak pulzují dynamickým životem 24-tisícového města, které má dlouhou průmyslovou tradici, kvalitní síť sociálních zařízení, bohatý kulturní život a neobyčejně velký počet sportovišť. A právě na jednom z nich, fotbalovém stadionu SK Strakonice 1908, proběhlo slavnostní zahájení akce, která je už 4 roky jakousi malou jihočeskou olympiádou pracovníků městských úřadů, bývalých okresních měst a jimi zřizovaných organizací. Soutěžilo se v 6 tradičních odvětvích – volejbalu, tenise, nohejbalu, stolním tenise, v kopané a bowlingu. A teď už se pojďme podívat, jak si reprezentanti 7 jihočeských měst vedli v jednotlivých disciplínách. Volejbalový turnaj, který se hrál na Antukových dvorcích u Strakonického hradu, nabídl celkem 21 zápasů. Šestičlenná smíšená družstva často sváděla dramatické boje, jež vedle sportovního umění mnohdy rozhodovalo i štěstí. Suverénním vítězem turnaje se nakonec stal Tábor. Ten v průběhu celého soutěžního dne ztratil pouze jediný set, a to v utkání s Českými Budějovicemi, kterým v závěrečném hodnocení patřila druhá příčka. Třetí místo obsadil Jindřichův Hradec. Hradečtí sice prohráli pouze jeden zápas s Táborem, ale sehráli více třísetových bitev než tým z krajského města, což je nakonec osunulo až na bronzovou pozici. Na čtvrté příčce skončil Písek, páté byly Prachatice, šesté místo patřilo Českému Krumlovu a nejméně si s volejbalovým míčem rozuměli reprezentanti Strakonic. Zatímco volejbalovému klání dominovali táborští, tenisové kurty, kde soupeřili smíšené páry, ovládli zástupci Písku. Dvojice z tohoto královského města v 6 utkáních hraných na jeden set ztratila pouhých 6 gemů a po zásluze zvítězila. Lepší ze 2 strakonických párů sice 3x naděloval Kanára, 2x soupeře deklasoval v poměru 6-1, ale po porážce 0-6 od píseckých nemohl pomýšlet na lepší než 2. místo. O 3. a 4. příčku bojoval Jindřichův Hradec s Českými Budějovicemi. Úspěšnější byl nakonec hradecký mix, jenž vzájemný zápas vyhrál těsně 6-4. Stejným poměrem skončilo i utkání mezi 5. Prachaticemi a 6. Táborem. Český Krumlov tenisový turnaj neobsadil. Atraktivní podívanou přinesl i bowlingový turnaj, který odehrála smíšená družstva složená ze 2 žen a 2 mužů. Výborně soutěž zahájil českobudějovický tým, který v prvním kole získal úctyhodných 562 bodů. Třebaže se budějovickým tuto hranici už nepodařilo překonat,
I v následujících třech kolech se vždy dostali přes 500-bodovou hranici a s přehledem získali celkové prvenství. Úvodní kolo se naopak vůbec nepovedlo píseckému družstvu a třeba, že se písečtí hod od hodu lepšili, museli se spokojit s druhým místem. Český Krumlov odehrál soutěž dvou nesouměrných částí. Té první propadl, zatímco třetí a čtvrté kolo už bylo vynikající. Stačilo to však jen na třetí příčku. Následovali čtvrtý Jindřichův Hradec, páté Strakonice, šestý Tábor a na posledním sedmém místě skončili s výrazným odstupem Prachatice. Reprezentanti pořadatelského města se vytáhli při nohejbalovém turnaji, který odehrála tříčlenná družstva. V žádném ze šesti zápasů Strakoničtí nenašli přemožitele a dokonce nestratili jediný set. Stejně suverénně až na zápas s domácími si počínal tým Jindřichova Hradce, jemuž v celkovém hodnocení patřilo druhé místo. Na třetí příčce skončili Prachatičtí a o dalším pořadí musel rozhodovat až poměr plusových a minusových bodů ve skóre. Tento ukazatel rozhodl, že čtvrté místo nakonec bude patřit Českým Budějovicím, pátý bude Český Krumlov a šestý Tábor. Naopak o poslední pozici Písku nebylo pochyb. Mimochodem, bylo to vůbec nejhorší umístění písických ze všech disciplín. Na zelených stolech svedlo tuhé bitvy celkem 10 mužů ze 6 měst, když Český Krumlov žádného reprezentanta ve stolním tenise nenominoval. Po odehrání zápasů ve dvou pětičlenných skupinách pokračoval turnaj boji o konečné pořadí. Velmi dobrý výkon podal prachatický vejvoda, který potvrdil, že ping-pong má ve městě pod Libínem dlouhou tradici a získal celkové prvenství před českobudějovickou dvojicí Šašek a Sekira. V redukovaném pořadí měst vybojoval pro Jindřichův Hradec bronzovou příčku Sochna. Čtvrté místo patřilo Písku, který reprezentoval Hanus, ještě o stupínek níže skončil Táborský Mrázek a dva body pro Strakonice do celkového hodnocení měst vyválčil domácí Frk. Já to víš. Nejvíce diváků přilákal fotbalový turnaj. Ten se měl původně hrát ve dvou skupinách, protože Český Krumlov svoje mužstvo nepřihlásil. A když na poslední chvíli Prachatičtí oznámili, že i oni na účast rezignují, rozhodli pořadatelé, že se bude hrát systémem každý s každým 2x20 minut. Většinou šlo o vyrovnané souboje, ale přece jen nejdále k bodům měli hráči Jindřichova Hradce, jejichž tým skončil na pátém, tedy posledním místě. Vyrovnané zápasy se všemi soupeři svedl Písek, avšak získal pouze jediné vítězství a to stačilo na čtvrtou příčku. Celkově třetí pozice náležela Táboru, který si dokázal poradit s Pískem i Jindřichovým Hradcem, avšak nestačil na České Budějovice a Strakonice. Skutečné vyvrcholení turnaje pak nabídl souboj mezi budějovickým a strakonickým týmem. Obě mužstva se přetahovala o vedení, přičemž domácím by k celkovému prvenství stačil i nerozhodný výsledek. Jenže zatímco Strakoničtí se na své góly pořádně nadřeli, České Budějovice přicházely k brankám poměrně lacino po chybách beků či gólmana. Zhruba 5 minut před koncem strhl budějovický tým vedení na svou stranu a na jeho čtvrtou branku už domácí odpovědět nedokázali. Počkej,
Když utichly boje na sportovních kolbištích, přišel čas závěrečného hodnocení. Nejprve bylo potřeba napsat diplomy, připravit putovní pohár a pak už se v Městském domě kultury vyhlašovalo. Tak tedy celkové prvenství získalo město České Budějovice se 34 body za jednotlivá umístění. Budějovičtí si v každém ze 6 sportů udrželi vysoký standard. Dvakrát vyhráli, dvakrát byli druzí a dvakrát jim patřila 4. příčka. Stříbrnou pozici v hodnocení měst vybojoval Jindřichův Hradec s 28 body. Hradešti sice ani v jedné disciplíně nebyli nejlepší, ale za to 3x skončili 3. a 1 v nohybalu dokonce na 2. místě. 3. Písek zaostal za Jindřichovým Hradcem o 2 body. O lepší umístění Písecké připravil nohybalový turnaj. Skvělý fotbal, nohybal a tenis, avšak nepodařený turnaj v odbíjené a stolním tenisu. To byly sportovní hry z hlediska pořadatelského města. Strakonickým chyběly na stříbrnou pozici v celkovém hodnocení pouhé 3 body, ale nakonec se museli spokojit se 4. místem. Táborští přijížděli do Strakonic s většími ambicemi, než byla konečná 5. příčka, jenže výrazněji se prosadili pouze ve volejbalovém a fotbalovém turnaji. Ještě o pozici hůře skončili reprezentanti Prachatic. Uškodilo jim, že neobsadili Kopanou a propadli bowlingu. A s velkým bodovým odstupem se na všechny své soupeře dívali českokrumlovští. Není divu, vždyť se nezúčastnili ani jednoho z tenisových turnajů a chyběli rovněž při fotbalovém klání. Tak a to je všechno, alespoň pro rok 2007. Nashledanou při sportovních hrách 2008 v Táboře. Aby tu cenu přinesl. Takže ještě jednou a naposled dobrý večer. Doufám, že se vám ve Strakonicích líbilo. Počasí jsme objednali pěkné, jak jste viděli. Všichni přežili i bez zranění. Takže všem vám děkuji, že jste do Strakonic přijeli. Blahopřeji těm, kteří úspěšně skončili na medailových pozicích. Děkuji našim zástupcům za dobrou reprezentaci. Bylo to jeden bodík, takže velmi těsné. No a těším se, že se potkáme na příštích hrách. Naschledanou.